Dobrý den, dobrý večer. Vítám vás u dalšího návodu na Elden Ring. Koukneme se tentokrát na Abaddon Cave, na kterou jsem zapomněl tak trošku v Kaelidu. Vydáme se tady ze Smoldering Wall. Zajímavý je to tím, že na konci je talisman, ze kterého, pokud ho nosíte, tak dostáváte bonusové runy. Myslím si, že to je nějaký 20 až 30%, teď moc nejsem jistý. Tak tohle proběhneme, já tady s nima fightit nebudu. Proběhneme pejska, proběhneme maindenku. A tady se skočím, protože rád tady zapluju vždycky dolů. Tady takhle po tom stromě. A hop sem, tak. Napálíme tady svíci. A zběhnu dolů. Co by se tady hodilo? Hodí se tady jako cokoliv, v čem se můžeš schazovat rot, jo? Rot a poison. To je důležitá věc. Tak to budeš dělat tady nejčastěji v celém tom dungeonu. Tady to proskáče takhle po pravý straně. Dragonvolt Grease. Tak, teď to takhle. Poskáčeme podél toho vždycky. Tak. Hýlnu to. Tady si vezmu točku jen tak, ať se neřekne, ať mám příště. Tak, tady bys to mohl takhle se běhnout. Já doporučím tady takhle skočit rovnou na šéfíka na hlavu. Rovnou mu ji řáchnout. Tak. Tady vezmu serpent bow. A dolů. Krysička. Šéfíka. Tak, Fargrease. A teď se dostáváme do takového prostranství. To je takový jako trošku nepříjemný, takže doběhneme do prostředá tu Mirandu nejdřív. A jdám fire, ať pořádně jako dostane nějaký ten sluní. Další fire. No, to je ono, oni jsou prostě nahoře dva kreténi. Prostě který tě jako potřebou srát, takže jako já si za nima doběhnu nejdřív. Tak a teď půjdu teda na tu hitku, která už potřebuje jenom jeden hit. Tak, obě je malý. Tak tady máme v klidňánku čisto. Tak, fire cleans me. Tady vyskáču nahoru. Beru si item. Venomous Fang. Pokud potřebuješ, pozbíráš tady ty motýle. Tak, a půjdeme tady, vlastně jsme zabili ty dva. Ještě tady je loot z nich, hele. A vydáme se tady. A jako bossové tady budou Clean Rod Knighti, což není nic jako význačného. Mluvím v množném čísle, ačkoliv je tady pouze jeden vždycky, on je tady jeden, ty ho zabiješ a jakmile ho zabiješ, tak se ukáže druhej. Naház do bufíky.
na ně skvěle platí cokoliv, co dává stagger, takže jump attack a stagger je prostě absolutně bolavej pro ně, takže to stačí. Tak. Gold Scarab. Já se na to ještě jednou podíváme, já si ho možná nandám místo tohohle. A jednoduše zvyšuje runy po zabití. A to znamená, že si musím odhodit nějaký item jiný. A jich měl medium load. No každopádně já vám děkuji za sledování a uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a nashledanou.